Ahoj, Kristen. Vítám vás na OpenAut na první přednášce. A to je zatraceně zajímavý přednášce. Kdo používá mapu? Ostatní používají Divining Stone, koukám. Já taky teda. Já se zeptám, když nevím kam. Jo. Někdo se zeptá, někdo používá mapy. Kdo třeba cestuje, tak já nevím jak vy, ale je to k nezaplacení, když jste někde v Polsku. Lidi se tváří jako, že nerozumí anglicky. Si to doufám, že rozumí, jenom prostě nechtěj. A mapy jsou vlastně naše spása. Jde ale o to, že někdy ty mapy nedostačují. To se vám povídat. Pokud vyjedeme za město, tak ta přesnost není úplně nejlepší. A co s tím? Protože, co si budeme povídat, Google se to nevyplácí, že? Jako, že si liška zaplatí reklamu, no tak, to se úplně nedá. Nicméně máme tu OpenStreetMap. Říkám to správně, Mariana, děkuji. Která tenhle problém řeší, takže pokud se na vášnivý houbař nebo vášnivý stavěč nutků někde na horách lezete, zkrátka pohybujete se v oblastech, kde není moc lidí, moc se to nemapuje, máme tady nástroj, do kterého si kdokoliv může zapsat jakýkoliv změny, co se tam děje. Vidíte, že se změnilo něco na vaší ulici, můžete to tam zapsat, objevíte zajímavý obchod, můžete to tam zapsat. Je to zkrátka celé na vás, je to úžasný open data systém a já už se těším, až se na to podívám v mezičase. Takže Marián, který si tomu věnuješ přes 2 roky, chápu správně? No, ještě víc. Dlouho se tomu věnuje. Takže Marián je veterán a právě na téhle přednášce nám poví, co se za 2 roky stalo v tomhle softwaru, proč ho využívat a potom protože budete mít dotazy, ale po sérii dotazů, tak se podívám dokonce na informaci šifrovací hře, kterou nám řekne Tomáš. Takže já už předám kontakt Marianovi. Mariana, pojď se dotaz. Díky, myslím na své. Takže dobrý den, jmenuji se Marián Fial, jsem tady za spolek OpenStreetMap Česká republika a rád bych vám něco řekl o tom, co se ve světě OpenStreetMap událo. Chtěl bych se zeptat, tady někdo neslyšel ještě o OpenStreetMap? Mládež. Vysvětlím, OpenStreetMap je něco jako Wikipedie, akorát je to na mapy. Víš, co je to Wikipedie? No, tak je to v podstatě to tež. Kdokoliv se může založit účet a když vidí, že prostě v té mapě je něco špatně, tak to opravit a rovnou se to změna promítne na web. Takže více méně, když má ty stránky, když se podíval na tu mapu online, tak vidím tu změnu hned, což je velká výhoda. Tenhle soud v podstatě vychází z Weekly OSM, což je takový týdenní, který mapuje všechny události, které se stanou ve světě OpenStreetMap. Vychází to jednou týdně. Původně to byl jako blok německé komunity, který se následně trošku rozrostl, vznikl web Weekly OSM EU, a tam je to v angličtině a dalších jazycích, mimo jiné i v češtině. Česká verze vznikla od číslo 222, překladatel Tomáš, já a Jan Macura děláme korektory. Jakoby takový bonus přidáváme i takový souhrn událostí, co se děje v české a česká polská scéna, je to převážně z mailových konferencí, které tady máme. A samozřejmě česká verze nevychází vždycky synchronně, ale se zpožděním, když jsme měli 3 čísla zpoždění, vypadá to, že to v pondělí vyženeme, ale mělo se v pondělí vydat další čísla, takže se budeme rozpozit. První takové větší téma, které my musíme věcí věnovali na návce OpenStreetMap, což je zakladající narace, která má pod sebou celkový provoz OpenStreetMap, financuje, je to jako nezisková organizace a financuje provoz serverů, na kterých vlastně se ukládá ta databáze, a taky serverů, které dělají vizualizaci těch map a umožňují vlastně stahovat ta data pro ostatní uživatelů. Vlastně, když se prvá, když se edituje, tak jediná podmínka pro editaci je mít
tam nic důležitého tam nemusíte dodávat, ten e-mail a prostě nějaké přihlašovací jméno. A pak už vlastně editujete. Jenomže musíte znát nějaké pravidla a jeden z těch největších problémů jsou třeba takové hromadné editace, protože tím, jak to vlastně ta odvěstí má prostou a ta data jsou komplexnější a komplexnější, tak mnoho firem zjistilo, že může použít ta data, že už jsou dostatečně kvalitní, ale potřebovali by tam něco přidat, něco upravit. A vzniklo několik firm, které se vlastně prodávají ty data, ty služby v rámci těch dat, takže třeba když někdo chce využívat mapy od OpenStreetMap, tak si může zaplatit firmu, která mu dodá vizualizaci, upravení všechno na míru. A taky může třeba oni v rámci toho, aby mu třeba navigovat, tak mají lidi, kteří jsou placení za to, aby prostě mapovali. Ale byly s tím nějaké problémy, podobně jako před několika lety s importy, a proto vznikly určitá pravidla pro takovéto organizované nebo placené editace, aby prostě se nestávalo, že tam někdy něco edituje a vypadá to hodně podezřele. Takže nově byla schválená směrnice, že všechny takovéto organizované editace musí být zdokumentované na wiki, to znamená, že tam musí být vlastně co je za akci, kdo je za to zodpovědný, když je nějaký problém, na koho se kontaktovat. A na konci by měla být nějaká závěrečná zpráva, pokud je to nějaká jednorázová akce typu mapathon, anebo pokud je to nějaká akce, jako že třeba firma mapuje trvalé, neustále vlastně Jižní Ameriku, tak by byly pravidelně vydávány měsíční zprávy o tom, co zmapovali a jestli třeba mají nějaké problémy nebo něco. Takhle vypadá stránka na wiki, je tam vidět vždycky nějaký ten, kdo to organizuje, jaké jsou, v jaké oblasti jsou, jestli to probíhá a tak dále. Potom, když si to rozkliknete, tak se dostanete na další popisy. Ovšem tohle je hlavně pro těch, kteří jakoby dělají ty editace, tak více organizované. Další věc, která se diskutovala, bylo to, jestli je potřeba etický kodex pro OpenStreetMap v návaznosti na to, jak to vlastně se edituje, případně jak se diskutuje na fórech. Argumentovalo se tím, že jiné OpenStreet nebo jiné Open projekty takovéto etické kodexy mají. Co vím, tak diskuze sice proběhla, ale výsledek zatím není. Současně dobře etický kodex není a nevypadá, že by byl někdy přijat. Další věc, která tady je, jsou mikrogranty. Nadace OpenStreetMap získala v roce 2018 určitý počet bitcoinů, což v té době představovalo docela dost peněz. A rozhodli se, že by to mohli investovat do nějakých mikrograntů, což by měl být program, který podporuje určité, má menší projekty v rámci OpenStreetMap nebo nějaké menší skupiny, například na nákup nějaké speciální techniky pro mapování, nebo by to mohlo pokrýt náklady na konference, nebo spíš ubytování na konferencích. Trošku byl problém s tím, že se nevyměnil ty bitcoiny včas, takže cena těch bitcoinů hodně klesla a v současné době tam není to peněz, který tam bylo původně. A v návaznosti na to byl koncept těch mikrograntů nebo přípravy na to vlastně pozastavený, ale co jsem se přečetl, tak ještě letos by to měla být celá ta vlastně příprava obnovená a možná v příští rok by mohly být nějaké mikrogranty, o které si můžou některé skupiny požádat a mohlo by jim to pomoci při tom mapování. Další zajímavost tady mám, tak vznikl Web.net, což je komunikací pro organizace. Pokud jste organizace a chcete používat data, mapy samotné, nebo chcete pomoci, tak na tomto webu byste si měli vyčíst všechno, co tomu budete potřebovat, co je to OpenStreetMap, jak to použít a například jak přispět. Další věcí, která zasáhla do OpenStreetMap, bylo GDPR.
je takové hodně skloňované všude. Určitě si na to pamatujete všichni z toho měli v hlavu někde, protože to bylo hodně velká změna. Nebylo se to ani o streetmapu, musela se udělat změna přímo na webu. Dokonce se musela udělat změna v API, aby ty historické data prostě neobsahovaly některé citlivé údaje uživatelů. Samozřejmě změna v API vedla k tomu, že některé weby nestihly na tuto změnu zareagovat včas a pak nějakou dobu nebyly funkční, kde se podařilo to opravit. A další z weby zavedly třeba to, že pokud uživatel nesouhlasí s tím, aby byly jeho data zveřejněny, tak ty informace o něm zobrazí jenom těm, kteří jsou jako registrovaní na OpenStreetMap a nikdo jiný s tím dalším nedostane. Takže pokud chcete vidět třeba tady prostě map profil, co všechno mapuje, tak to uvidíte jenom, když jste při jako člen OpenStreetMap nebo uživatel a bez tohoto účtu prostě se k jeho datu nedostanete. OpenStreetMap taky hodně zasáhla plánovaná nebo spíš změny v autorských právech, což bylo směrnice Evropské unie o autorských právech, konkrétně článek, bude to bylo 13, pak to někam posunul na 17, který vyžaduje, aby weby, které vlastně přijímají data do uživatelů, to filtrovaly a všechny potenciálně věci, které by mohly kolidovat s autorskými právy a automatickými daty, a to mi dovolí to zobrazit, což je hodně takový systém, jakože jak to vlastně poznat, co je autorsky chráněno, co není. Musí se implementovat nějaká automatika, která samozřejmě nebude ideální, nebude 100% funkční, takže proti tomu byly velké protesty. Kdy to vypadalo, že snad by to je jako mohlo vidět, že to neprojde, ale všichni asi víte, tak nakonec to parlamentu prošlo. Takže v současné době se čeká, jak se tomu postaví jednotlivé členské státy a co vlastně to bude znamenat pro OpenStreetMap, jestli budeme muset řešit nějaké filtry nebo nebudeme. A jedna z věcí, která se OpenStreetMap také týká, je Brexit. To myslím, tady všichni o tom slyšeli, takové to odcházení, neodcházení. OpenStreetMap vzniklo ve Velké Británii, má tam sídlo a to vlastně situace, kdy se neví, jako jestli teda se odejde, neodejde, za jakých podmínek, tak to má velký dopad na to, jak vlastně OpenStreetMap bude fungovat, protože v okamžiku, kdy Evropská unie nebo Velká Británie odejde z Evropské unie, tak dojde k tomu, že data o uživatelích Evropské unie bude spravovat firma, která si jde mimo Evropskou unii, což zase sebou nese nějaké změny a dopad jako zatím ještě není kompletně zrealizován. Hodně to bude záležet na tom, jestli se podaří ten Brexit udělat s dohodou nebo ne. Ale mi to vypadá, že možná dohoda někdy bude, protože to odložili až na leden, s tím, že to není pevné datum, takže se uvidí. A jedna taková velká věc byla, letos v lednu byly volby do rady nadace OpenStreetMap a předtím se tam najednou objevilo podezřelé množství přihlášek uživatelů. Problém byl v tom, že všichni byli z jedné IP adresy a byli v rozbezi několika hodin. No a někteří lidé si to všimli, začali to zkoumat, zjistili, že se jedná o firmu Global Logic z Indie, respektive její indické zastoupení, což je právě jedna z těch firm, která pracuje třeba pro automobilový průmysl a řeší tam ty navigace v autech, takže oni vlastně potřebují ty data, aby měli aktuální, takže právě ta indická pobočka mapuje OpenStreetMap, řeší tam takové ty věci, kde je zákaz odbočení, kudy se dá jezdit a tak. No a sto zaměstnanců této firmy se z ničeho nic rozhodlo, že prostě se přihlásí jako členy radace, jako členy jako té nadace OpenStreetMap, což bylo hodně podezřelé. Bylo to hodně probíráno, nakonec to dopadlo tak, že po dohodě
vyhlášky stáhli, protože bylo evidentní, že to nebylo jejich vlastní popříčení, ale že spíš dostali nařízeno, že by se měli stát členy. A je otázka, co plánovali dál, jestli třeba chtěli se dostat jako by do té rady na VC a třeba nějak změnit směr, který vede o tom s tím má. To se asi nedovíme, tím to vypadá, že v rady na VC byly volby a nebyla tam žádná taková nějaká firma, která by to se snažila ovládnout. Kromě voleb se taky konala konference Mezinárodní State of the Map. Letos byla v Německu, v Heidelbergu. I kromě toho, že je vlastně taková mezinárodní konference, tak jsou ještě různé lokální. Ty tady nemám, ale byly právě dnes bude State of the Map Česká republika. Příští State of the Map bude v roce 2020 a bude to v Africké republice v Kapském městě. Takže kdybyste chtěli se podívat i na větší konferenci, tak máte možnost. Nadace oblasti MAP vypisuje pravidelně dráty na příspěvek na dopravu, případně na ubytování, takže pokud se tam chcete podívat a nemáte dost peněz se studenti, tak máte stále šanci. Kromě OpenStreetMap existuje taky HOT, což je humanitární OpenStreetMap tým. Je to skupina lidí, kteří se zabývají mapováním oblastí, které byly postiženy nějakou přírodní katastrofou, například zemětřesení, záplavy, požáry. Během těchto přírodních katastrof většinou dojde k tomu, že prostě spadnou nějaké budovy, silnice se přeruší a úkolem tady tohoto týmu je co nejrychleji zmapovat ten aktuální stav, který je po té přírodní katastrofě, aby ti záchranáři věděli, jak vlastně to všechno vypadá, kudy se dostanou tam, kde potřebují, jestli tam jsou někde nějaké budovy, které spadly, ve kterých by mohly být lidé. A tohle vlastně vždycky, když je nějaká katastrofa, tak se ten tým aktivuje, snaží se získat satelitní snímky z té přetížené oblasti, co ne, jako nejaktuálnější, a podle toho pak vlastně tu mapu upraví. Takže pak ty organizace, které pracují na místě, mají aktuální mapy a ví, že třeba touhle cestou si nikam nedostanou, protože tam je někde spadlý most nebo něco takového. Kromě toho trošku problém s tím je, že oni vlastně to dělají rychle, což někdy znamená, že tam jsou nějaké nepřesnosti. Občas se stane to, že zmapují kousek a pak ten zbytek je úplně prázdný, takže to taky jako není dobré. A proto probíhá nějaká diskuze s tím týmem o tom, jako jak ty procesy zlepšit, jak vyšší kvalitu těch dat a jak vlastně opravdu nějaké ty další věci k tomu. To je stále proces, který probíhá a myslím, že nějakou dobu bude. Zajímavostí je i to, že oni vlastně už mají funkční systém těch mikrograntů, takže pokud jsou nějaké ty místní skupiny, které mapují třeba v Africe nějaké zapadlé vesničky, tak ti mají možnost získat nějaký příspěvek třeba na laptopy nebo nějaké tablety, na pomocí kterých můžou mapovat. Nebo případně dostanou příspěvek na pořádání nějaké školení. Taky školy uživatelé právě všichni. Podobný projekt je i Missing Maps, což je zase skupina, která se zabývá tím, že mapuje zaostalé vesničky třeba v Africe nebo někam na Sibiři a snaží se prostě zmapovat cesty, zjistit, jak tam vlastně jsou, jestli tam jsou obyvatelé, kolik tam těch obyvatelů moc je. U nás se tomu věnují lékaři bez hranic, a to hlavně z toho důvodu, že pak vlastně, když ví, kolik je tam zhruba těch domů, tak dokáže odhadnout, kolik je tam obyvatel. A když třeba nějaká očkovací kampaň, tak ví, kolik vlastně těch vakcín budou potřebovat a kde všude mají dojít, aby vlastně ty lidi mohli naočkovat, aby se ta daná nemoc nešířila. Následně pak třeba ty zmapované vlastně si můžou používat pro ty další analýzy. Velká diskuse
diskuze se bude okolo API verze 0.7, což je API, to je taková ta vlastně rozhraní pomocí, kterého se komunikují editory s databázy, pomocí nějak se nahrávají stavy změn, to znamená, když někdo upraví, tak se to přes to API se tam dostane. Podobně vlastně, když si můžete inspirace změny z toho vytáhnout. No a současná verze je z roku 2009. V následujících letech tam byly nějaké drobné úpravy, které ale jako nejsou nic, co by bylo skutečně kompatibilní. A od toho roku 2009 probíhá příprava verze 7. Je tam opravdu velmi dlouhý seznam těch požadavků, ale problém je v tom, že všechny předchozí změny toho API se nasadily byla velkého přesku, to znamená, že se řeklo, že od tohoto data prostě se bude postupně už bude fungovat to API jako by nově. Jenomže tím, jak se oblastní pak rozrůstá, je stále více a více těch služeb, které jsou na to navázané, programů, které se s tím pracují, tak už tohle není moc možné, protože jako jeho městu té dokoli by pak přestalo fungovat a mohlo to být problém. Takže v současné době se diskutuje to, zda některé ty změny prostě nasadit v rámci toho současného API, podobné jak ty drobné změny, ale jsou tam i takové změny, které by vyžadovaly změnu v databázi, a to už je problém, který by se nedá bylo řešit. Byl tady návrh, aby se byla možnost použít více verzí toho API současně, ale to neřeší ten problém s tou databází, takže v současné době se diskutuje o tom, jak to nebylo to udělat. A nevypadá to, že by API verze 0.7 někdy v blízké budoucnosti měla být. Zajímavostí je i to, že v rámci mapování studíte, tak Krim, na Krim si dělá národ jak Ukrajina, tak Rusko, aktuálně je tam Rusko. A tady ta working group, což je nějaká pracovní skupina v rámci nadace, vydala stanovisko, že Krim patří Rusku, že vlastně by to mělo být takto. S tím ovšem nejenom tím krajštím mateři nesouhlasili, a po nějakém tlaku nakonec rada nadace OpenCV mapu to rozhodnutí anulovala a v současné době patří Krym do jak Ukrajiny, tak Rusku a čeká se, jak to vlastně dopadne. Velká změna tím, jak právě jsou kvalita obecně má vrstvé a má stále lepší a lepší pokrytí, tak hodně těch firm používá data z OpenCV map, případně přímo ty mapy a tisknou to na nějaké letáčky, používají to jako mapy na webu a častokrát se stane, že prostě nevyužijí ten copyright, on je to jednoduché, v podstatě musíte dole někde uvést prostě nebo v nějakých poznámkách o mapě uvést vlastně zdroj dál, že to je OpenCV map. Ale jako je hodně těch firm, které to opravdu jako mluví, mají tam nějakou mapu, která je evidentně OpenCV map a není tam ani nic zmínka o tom, že by to mělo být OpenCV map, což je důležité hlavně pro to, aby jednak nějaké větší povědomí o tom, odkud ti data jsou, a taky, aby ti uživatelé viděli, když je někdy nějaká chyba, kdy to třeba můžou opravit. Dlouhou dobu to takhle bylo i na webu Facebooku, ačkoliv Facebook je zlatý firmy člen nadace OpenCV map, což bylo takové trošku zvláštní. Ale v současné době už je to opraveno. Tady vidíte členy nadace OpenCV map, firmy členy, Mapbox, Bing, což je firma Microsoftu, Facebook a podobně. V oblasti importu, protože mapování uživateli je sice zajímavé, ale je hodně dat, které je, už někde jsou a stačí třeba jenom převzít a naimportovat, tak v oblasti importu se v současné době je takový možná jako určitě jiný trend, že se používá stále více umělá inteligence, strojové učení. Začal s tím Facebook, který importoval nějaké cesty v Thajsku, v Indonésii. Začal s tím bylo hodně problémů, protože jako cesto třeba bylo označeno i nějaké řečiště nebo potok, takže cesta byla potokem, což bylo hodně zvláštní. Jako hodně tam s tím bojovali, ale vypadá to, že se jim to nějak povedlo vylepšit, takže v současné době připravují import v Malajzii. Jak to dopadne, zatím nevíme. Podobně Microsoft udělal pomocí
umělá inteligence vygenerovala nějaké obrysy budov v Kanadě a v USA a vydala jako licenci, které je hodná pro import. V současné době se diskutuje, jak zda a jak tento import je hodně těch vlastně domů, které už jsou jako v mapě. A při tom importu se musí právě řešit různé kolize, jestli jako použít tohle, protože je to někdy hodně komplikované. No a jak jsem zmiňoval ten humanitární tým, tak ten taky v podstatě vydal verzi editoru, která počítá s tím, že se bude mapovat i pomocí počítačového vidění, takže přímo jakoby z těch satelitních snímků se pokusí identifikovat, kde jsou cesty, kde jsou nějaké budovy. Zatím je to všechno v nějaké fázi testování, jak to bude vypadat, to se ještě neví. Velkou skupinou je právě hodně těch firm, které přicházejí k OpenStreetMap, ať už protože to kvalitnější, mají kvalitnější mapy, anebo protože Google Maps zavedl nějaké poplatky a scrolly množství, které zvlášť, s kterým můžete zdarma zobrazit. Takže je stále hodně firm, které se snaží vyhledat nižší náklady, a tím pádem vlastně využívají volná řešení, což je třeba OpenStreetMap. Způsobuje to pak i takové nějaké problémy, které my máme, server a takhle, tak někdy se stále, že je to přetíženo, takže pak si to musí nějak řešit, ale v současné době to vypadá, že už se to nějak stabilizovalo. Zajímavostí je, že server DuckDuckGo přešel od Mapboxu, což je firma, která poskytuje data do služby na ty daty, opustí mapy a takhle, tak přešel k Apple Maps. Co jsem se tak koukal, tak hlavním důvodem bylo to, že nikdy se nedostali z OpenStreetMap do nějakého provozu ostrého, všechno to bylo jenom testování a nakonec se dohodli s Apple, že budou používat data od nich. V rámci Weekly, tak jak jsem říkal, tak monitorujeme i to, co se děje OpenStreetMap Česká republika ve zdejší komunitě. Lodi na Alenské, který tedy má založený spolek OpenStreetMap Česká republika. Následně jsme podali i žádost o to, aby jsme se stali lokálním zastoupením na nadace OpenStreetMap v České republice. Žádost byla podána, zatím ještě nebyla vyřízena, takže nevíme, jak to bude. Proběhl přechod fotodivní, což byla nějaká naše databáze fotek rozcestníků, která nám pomáhá při mapování turistických tras, tak byla tato aplikace přepsána, nebo spíš ta databáze, a přejmenována na fody. Takže v současné době, když budete nahrávat obrázek, nebo když chcete pomoct, tak můžete třeba fotit rozcestníky a nahrávat to k nám na web a nahrávat to tady do fody. Právě, že jak jsem říkal, tak to mapování turistických tras je obrovský projekt, který se snažíme v České republice dokončit. A je to na hodně dlouhou dobu, že těch turistických tras je hodně a navíc se neustále mění. Takže to je projekt, který stále funguje. A podobně mapujeme poštovní schránky, respektive snažíme se nainterpretovat data od České pošty. Tam je právě trošku problém, že ta data nejsou až tak kvalitní, takže občas je tam prostě schránka popsána jenom, že prostě na zadní části obchodu XY a není to, jestli tam jsou zejdy, takže my tam musíme dohledat tu vesničku, zjistit, kde tam je nějaký obchod a kde vlastně asi ta schránka bude, případně tam rovnou jde a zjistit, kde tam je. Takže to taky takový projekt, který trvá trošku déle. A objevil se nám u nás uživatel FL3, což je takový evergreen kolega z Německa, který se rozhodl, že bude mapovat ty zahradní bazénky. Takže prostě je vesnička, kde jsou všechny ty zahradní bazénky zmapované. To, že prostě jako už ti lidé třeba ty bazény posunou 10 metrů dál, nebo příště rok bazén nemá, nebo mají jiný, tak prostě neřešil. Takže to bylo takové hodně podivné. Nakonec jsme, mám se to tady možná nejbolo, jak to tam prostě přidávat, ale teda nejsou kvalitní, takže do nějaké diskuze s nimi, jak z toho nechal, ale občas se prostě objeví a zase někdy něco zmapuje, aby to třeba nepoznal někdo, to většinou třeba nevědí, takže má smůlu.
my jsme s ním komunikovali, co myslím, že je to v pořádku. Jakože, jako z jeho pohledu je to všechno v pohodě, jo. No to teďka nevím, jako, asi se mu to líbilo, jako, no, je hodně, jak je vlastně ta komunita je taková rozšířená, tak jsou lidé, kteří třeba mapují jenom železnici, nebo lidé, kteří mapují třeba jenom vedení vysokého napětí. Takže prostě to, že někdo mapuje dva zemky, tak třeba se vám chce vykoupat, nevím. A nebo třeba jako podle toho pak, nevím, jestli dělá nějaké analýzy, jako kolik se třeba vypaří vody z dané plochy, což by se taky dalo jako to bavit, do toho započítat, těžko říct. Nicméně komunikuje jenom německy. Anglicky moc jako neumí. Dostáváme se na závěr naší přednášky. Nechal jsem si na něj OpenStreet Map Slovensko, protože, jak jsem říkal, monitoruje i to, co se děje na Slovensku. Na Slovensku z důvodu funguje občanské sdílení Freemap.sk, které zaštiťuje vlastně ten portál a mapování jako celé. Ty si také podali žádost o to, aby se stali lokální chapter na nadace OpenStreetMap, stejně jako podali si to dřív, ale zatím stále ještě nebyl přijatý. Velké změny se dělají právě na portálu Freemap.sk, který dostal nový kabát, nové funkce, nové technologie. Takže rozhodně doporučuji se na to podívat. Pokud budete mít zájem, tak dneska odpoledne tady bude přednáška právě o tomto portálu. Stejně tak bude i přednáška následně o nové vrstvě autorové, o tom, jak se vlastně vyrábila a co všechno může obsahovat. A zajímavostí toho je, že tato vrstva pokrývá i Česko a Maďarsko, takže pokud se chcete podívat na data autorství map, tak nemusíte používat jenom ty, které jsou na OpenStreetMap.org, kde třeba turistika moc není, ale můžete zajít na Freemap.sk, kde právě ta turistika má nějaké větší priority. Takže pokud chcete mít pár lety hledy tam do přírody, tak doporučuji spíš tohle. A myslím, že se dostal na závěr své prezentace. Děkuji za pozornost. Nějaké dotazy? No, jako tam právě bylo podezření do tady prostora, z jakými daty pracuje ten FAL 3. Tam právě vzniklo podezření, že ty data, které on používá, nejsou legální. Je právě, že používá třeba satelitní snímky od Google nebo podobně. Ale jako nepotvrdilo se to prostě. On tvrdí, že ty data má, protože se sbíral jeho kamarádi někde na cestách po České republice. Takže jako těžko říct, dosáhli jsme akorát toho, že se stáhl z České republiky a mapuje teďka někde jinde, nevím přesně kde, ale vím, že Německu měl taky ban. Ještě nějaký dotaz? Ano. Jo, jo. Dotaz, jestli fungují obou stran zpětná vazba od seznamu CZ, respektive mapy CZ, které pro zahraničí používají právě data OpenStreet Map. Ano, funguje, oni se přímo zavazují, že když jim uživatel nahlásí nějakou chybu v té mapě, tak oni to opraví v OpenStreet Map. Takže pro ně to je samozřejmě jednodušší, když vlastně berou data. Takže pokud uživatelé mapy CZ nebo jejich aplikace nahlásí nějakou chybu v zahraničí, tak prostě oni to mají tým editorů, kteří to opravují přímo v OpenStreet Map. Další dotaz? Ano. Máte nějaký těm bodům, co jsou na mapě, existují také, mám třeba tam seznam, že každému bodu může mít fotku a může tam nahrát fotku, je něco takového, že můžu kompostit na ten daný bod, můžu dát svoji fotku. Dotaz byl, jestli když se dá k těm daným bodům složit nějaká fotka, jako na mapu.cz. V současné době nevím o žádném takovém projektu, který by tohleto bylo. Přímo na stránkách OpenStreet Map to nejde. My u nás vlastně OpenStreet Map.cz máme možnost k těm rozcestníkům přikládat ty fotografie, ale je to vlastně jenom v rámci naše vlastní databáze. Takže jako nevím o nějakém celosvětovém systému, který by fungoval takhle. Jo. To jsou na to značky OpenStreet Map.
Takže děkuji za odpověď, zapomněl jsem, že vlastně k každému tomu bodu můžete přidat URL na obrázek nebo přímo link na Wiki nebo Wikimedia. Takhle se to dá, pak zase záleží na tom software, který zobrazuje ty mapy, jestli umožňuje třeba ten bod rozkliknout a zobrazuje ten obrázek. Ale to už si každý může udělat vlastně. Další dotaz? Ano? Napadá dotaz, na co se těším v následujících dvou letech? Na co já se těším, na co těch dvou letech, jestli dneska něco stane. A bych řekl pravdu nevím, jako plánuje ta verze 0.7 API, ale to nevím, jestli dojde nebo projde. Takže přání jsou různá a bude záležet, jestli se to bude neimplementovat. A já akorát doufám, že prostě OpenStreetMap bude dál pokračovat. Těším se třeba na to, že se nám podaří zmapovat kompletně tu turistiku, to by bylo fajn, ale to je, jak jsem říkal, ono se to neustále mění, takže v podstatě to je takový příběh, který jako nikdy neskončí. Ale bylo by fajn, kdy aspoň nějakých 99% potom zmapováno. No, dotaz na mozvý opus, kdy tady mapy CZ přijdou kompletně. V současné době to nebude, protože oni si hodně zakládají na tom, vlastně na těch své vlastní databázy, na těch na práci těch editorů, kteří vlastně dělají, vytvářejí ty mapy. A takže oni jakoby si to chrání ty data a tím, že by přešli jakoby na data opus, no, tak by to museli prostě dát to. A dali by to k šanci těm svým konkurentům, což oni si, jako, prostě se tomu brání. Podobně jako se třeba brání k tomu, aby my jsme mohli používat třeba ty satelitní snímky nebo ty letecké snímky pro to mapování. To jako oni, jako někdo by jako uklidně, jako že to je v pohodě, ale vedení si myslí, jako, že to není dobrý nápad, že prostě tím by ta konkurence to byla odstraněna. Takže tam to nejde. Navíc oni třeba používají některé datové zdroje, které nejsou kompatibilní s OpenStreetMap, a to by se muselo vyřešit. Takže já si myslím, že v současné době to není, ale že jednou časem třeba klidně bude. Takže až zjistí, jako, že pro ně bude výhodnější to klíč a to obecní má, tak to tam bude. Já jsem se na to tím, že jsme třeba v kontaktu s kartografickou redakcí, že nějaká spolupráce má probíhá do Bruselu a vlastně za poslední rok se došlo k tomu, že na mapách CZ vedete některé typy bodů, které jsou přijímány pro Českou republiku, třeba poštovní schránky, mapečky, to asi jeden, kde se bude 15 věcí. Takže nějaký jako druhý vývoj to tam to je, ale řekl bych, že opravdu to hlavní problém je jako ty vytrční a historický, takže to není asi z pohledu vedení primárně na ty se vůbec seznamu, jako důvod tímhle směrem si nějaký tak znám. Byli vám tady na to rozhodnout, takže z toho projektu asi především ve stojící a kterou, a pak si spolu to bude začínají dát, že se vypadná vlastně dále. Do toho, do těch podmínek. A pokud někdo to využívá ty data, to dá
tu ta licence, využíváte to na to. Tak, nějaký dotaz? Žádný dotaz? Tam? Nejsou tam, nejsou. Přímo v OpenStreetMap ty databáze, ty stranice nejsou. Všechny ty, to, co vidíte vlastně na těch mapech, tak to se tam dodává externě. Jsou prostě nějaké soubory s vrstevnicemi ze satelitního mapování, které jsou uvolněné, a ty se tam vlastně dodávají externě. Jako ta databáze existuje, protože se odmasá tak tady po celý svět, ale to spíš to jako technologicky nedává smysl, aby to tam bylo, protože to je strašně kvantum dat. A spousta těch projektů, které ty data vyvývají, protože potom ty mají vlastně jako základ databáze, to není mapa, ale to opravdu databáze nějaký jako fotografický dat, tak to data nepotřebuje, protože to vlastně nedává smysl. A kromě toho pro různé části, různé země nebo oblasti, tak to existovat výrazně kvalitnější data. Pokud chcete udělat právě teď myslím a České republiky a víte, že ty data odmasávají nějaké rozlišení s 10, 20, 30 výškových metrů na té lokálně, ani ze svého zdroje nebo z nějakého místního data, které jsou třeba po metru nebo po 5 metrech, tak použijete, takže nemá smysl, jak tam ty data vymyslí, které složíte samou vzduchovat pryč. Nicméně teda teďka hlavní novinka je, že je vznikl nějaký projekt, který má za úkol z důvodu nějakého jako dědictví kulturního zmapovat lidarem celou planetu poměrně vysokou přesností. Takže potom se třeba můžu být zajímavý, potom bude zase celosvětový jako náhrada toho NASA, protože to je vlastně to, co se zatím používá jako primární. Ale ono na druhou stranu takové ty potřeby turistických mapovací lidé to hlavně stačí. Tak já vám děkuji za pozornost a přijal bych slovo Tubovi, který vám se řekne o dnešní hře. Potom bude na závěr dnešní
středního dne, to znamená někdy přes 300 hodin, což je poslední přednáška, tak tady v této místnosti bude vyhodnocení a pro ty nejpěštější bude připravený odpovědět za to, které se utrhal nějaké drobnější ceny, takže to může být vaše motivace, protože to jsme se snažili to za českou třeba kompici napisat tak, aby jsme vám vlastně díky té hře ukázali právě různé rozměry kompici, aby to není jenom nějaká jedna mapa, ale těch věcí, které se toho týkají, je opravdu mnohem víc. Tak, já přemýšlím ještě, jestli mám zopakovat některých těch důležitých věcí. Budete potřebovat v podstatě jenom tušku, musím ji ho vlastní hlavu, což je důležitý mám na sebou. Nejsou povoleny žádné další pomůcky, protože samozřejmě není cíleno, abyste někde seděli po hodině a googlili odpovědi na ty kvízové otázky, to ničemu nepomohlo. Pokud si odnášíte zadání sebou, jako nemám už nějaké věci, takže si vždycky odnášíte zadání sebou, tak se tady jednu kopii, aby tam dostala pro ostatní. A jakákoliv spolupráce mezi tím je zakázána, protože aby tam šlo jako na jednou sto lidí a prostě si tam se takový úplně není cílem. Tak, máte k tomu nějaké otázky? Tady koukám, že mám otázku, ale se to vypadá mě. Dobře, v tom případě vám přeju, abyste si tu hru užili minimálně tak, jak to musí být jejich chystání. Ještě možná jedna věc, po skončení té hry, která pravdě podobně bude do příštího týdne, tak tady na tom webu nachystáme nějaký materiál, abyste se mohli podívat, jaký třeba technologie byly použity pro přípravu těch jednotlivých úkolů. Budou vám asi nějaký třeba skripty a takový, abyste si to mohli sami vyzkoušet, reprodukovat a podobně, takže to vás mohlo potom taky zajímavý. A samozřejmě tam budou odpovědi na ty otázky správně a ty úkoly jako takové, abyste se mohli na to podívat i takový doma. Takže já děkuju a těším se na snad na viděnou. Máme první přednášku za sebou, já moc děkuju Mariánovi Tomášovi a těším se na vás v 11 hodin, kde si povíme něco o národním výkladu.